Creo que aunque tengo que leer, leo así, y ahora leo slime, disculpe, o leo, verá, te cuido, y yo te espero, pero usted no, a mi lore, sí, así, eco, te cuido, popel. Co má jako brouka, nebo tak nějaký broučí popel. Já jsem jako dělal můry. Já jsem ty můry už neměl. A že by mě zase naskočili. Tak to ani. To ani já být nebudu. Já nechci být můry. Nechci být můry. Nechci být můry, ne? To ano. Můry nechci. Můry jsou špatný. Můry jsou špatný. A proto můry mít nebudu. Já nepotřebuji můry. No. Nepotřebuju a taky mít nebudu. Teda, zdá se mi to možná může. Když to je prostě takový démon, který dělá můry. Takže prostě to tak může jít tak nějak tím. Trochu. Asi jako, ale to se nejde dělat, ne? To se nejde dělat. No, no. Je to v pohledu, ne? Je to v pohledu teda, to tady v pohledu. A je to strašně fajn. Je to strašně fajn, je to bylo. Je hodně fajn, je parádní. Teda. Tady to je to bylo, je parádní. A je skvělý. Je to bylo. Tady to bylo, je to tady bomby nejvíc. Nožný. A půjdu za chvilku na stýt. Půjdu na stýt a dám si tam pizzu a nějaký dobrý pití, teda, tak, a, no, to bude hustý, jo. To bude hodně hustý. Jo, bude to v pohodě, bude to v pohodě. Já smetí ne, mám na oku smetí, jako by zatatý. Mám na oku smetí. Teď se toho rozprší. Úplně prostě, že se bude čeho chytit, se rozprší, se bude čeho chytit. Já. Maset. Já, Inky jede, já. Chuva se stane. Chuva. Chuva single. Oh je. Má to svůj styl, to je. Je to svůj styl. Ale to stojí za to, než to je nějaký aušus. To nemůže být aušus. Aušus. Je. Takže. Pohodička. Je to pohoda, no. Je. A je to parání. A je to úžasný. Budu skládat hudbu v solání Brejko. Solání Brejko. To tady jít. Ale, sání brejkona. Sání brejko. Brejko. Sání brejkona. Sání brejkona. A je to moc. Sání brejkona. No. Že mě budu stavit sněhuláky. Já budu stavit sněhuláky v zimě, až budou zasněžené stromy. Stromy na sobě nebudou mít lístečky, ale budou tam jenom větvičky. A budou to stromy zasněžený. No. Chystám se teda na stýt. Na stýt. No. Tam budu zase dělat zipové mouchy. Zipové moucha. To jsou zipové, protože ty mouchy jak třeba dupadla vody
a ty mušky tam lítají, tak to je jako jak jsou hory. Procházím vždycky tím morem, tak já se snažím vydechovat. A jednou jsem si, asi dvakrát, jsem si úplně myslel, že jsem ty mouchy vydechnu. No a nevydechnu se mouchy nějaký, no. Ne? Ale prostě jak jsou ty hned těch mušek, tak to je jaký, je to prostě k ničemu, no. Ty mouchy. Ale tak jsou to již tak proteiny, jo. Již tak jsou to teda proteiny, jo. A jako fakt je, že já muchy se jako nechci, jo. To bych se tak najedl. Zkuši na pizza chvilku. Pizza. To bude dobrá pizza. Je, pizza. Opičí pizza. Mají tam nějaký nový druhý, jo? Nějaký nový druhý, tak? Zase s cibulí třeba pizzu a se sýrem. Já jsem myslel, že to je taková nějaká francouzská pizza, nebo co to je. Jaký zajímavý. A má dobrá, no? Ta pizza. S cibulí. Ale s cibulí a se sýrem, no. Dneska budu muset jít nakoupit a potom... Koupit nějaký jídlo na dnešek. Nějaký obroty. Já se obrýval třeba v normě. Budu nakupovat v normě. A... Já vůbec dobře. Já rád nakupuju v normě. Protože normálně mají. A to bylo úplně obchod jak norma. Norma nudles. No. A, tak teda se těším, že si pustím hudbu, že půjdu nastit. Že budu poslouchat hudbu a půjdu. Si pustit tu hezký podcestička po chodníčku. A budu poslouchat hudbu. A třeba něco zajímavého novýho zase najdu. A když ne, tak ne. To je jedno tak nějak. Asi, ale já budu poslouchat to, co znám. No. Spíš to, co znám. A... Jo, no. Prostě... Těším na vycházku a... Na pizzu a na nákup. Zase na prodatě. To je jedno, ne. Já takový nějaký Japončík, nebo nějaký Vietnamec. Takový nějaký. On tam hlídá, já tam hlídá v normě. Já vždycky zdravím. On třeba chodí ven. A před normu, a já tam někdy stojím. Tak potom, když tam zajde, tak já tam po chodce jdu taky už. A jdu nakupovat. Třeba... Je to dobré, jo? Teda jako... Je to jako hrozně fajn, jo? No mě je to správně, jo? No mě je to správně. Teda tak, jo? Je to moc hezno, no mě. No mě to baví. Normálně dobrý obchod, tak no, podle mě to já mám rád, no, prostě. Koupím tam asi něco special, protože normálně jsem tam tak nějak jako zatím vždycky něco special nějak jako objevil. Ať už třeba ty Enriky Big Shocky, že tam měli výjimečně, kdyby tam mohly být furt, no, ty Big Shocky nastal. No mě, to by bylo vůbec nejlepší, já mám rád Big Shocky. Moc si tam mají, teda. No. Big Shocku bych si upil asi. Tak nějak. A... Oje, koupím si cappuccino, já... Kafíčko. Kávový kapučino. Má nějaký kapučino v plechovce, má nějaký kafe v plechovce prostě. Plechovkový kafe nějaký.
dobrý, ne? Plechovku i kafíčko aspoň, ale nějak dobrý, ne? Nějak dobrý. Je to fajn, ne? No. Tak těším se, že budu zase tvořit a malovat nějaké své obrázky, hlavně, no. Hlavně to takové. Nějaké obrázky. Mě úplně připadám, jako kdyby ve vzduchu držel řev draka. Že jak se opískají auta třeba, nebo lidi. Jako ve vědomí. Ale vědomí je pozitivní, znamená negativní. Ale připadá mi, jako kdyby to byl opříknutý hřev draka. Nějaký pichlavý, nebo co to bylo, nějaký hřev, no. Draka, no. A ten, jako kdyby tam byl furt, ne? Zubatý drak, no. Ja. No, no. Nějaký poetický, no. Jak nám svým pohádkem nějakého příběhu. U toho si dají medoviny, nebo pěna. Nevím. Nerájte se. Lidi třeba pivo, nebo medoviny, ale... Já si dát anything. Bartuš píše básně, no má, že bude zpívat, ne? To byl mazec. To by byl teda mazec. Mazeckovatý. No jo, ale jo, tak... Bude to fajn dneska. Bude to určitě fajn. Je to hrozně fajn, ne? Já se musím oholit. Ale... Musím se oholit. Já musím jít do pořádku, já se oholím. Já to si vidím na letu. Nejí. No a... Tak se vám budu, tak budu dneska hrát ten Torčere. A tak to je dobrý fantasy. Jestli by jako tu příkladovou pastu hřebu jako tu grafiku. To je jako hodně dobrý. A ona ta grafika je dobrá. U toho to šajtu. Asi jako takhle, co se týče toho dneška, tak se mi stará. A ten Torčer, na ten si docela slyšel. Bude to hodně dobrý, to s tím Torčerem. Bude to fajn. To červeské, no. Hra. Je to totální mazec. Je to prostě parádní. A skvělé. Je to husí. No. Takže pojďme. Asi koupím nějakou dobrou čokoládu. No. To a jo, tak... Bramborky si koupím, ale... Lidi?
Jablka, no. Jaký dobrý. Bramburky, vynikající, třeba slaný, vývoj výhody, nějaký bramburky. Jo, tak jsem doufal. To bylo určitě fajn. Jo, bude to skvělé. Bramburky i slaný bramburky. Yeah. Takže to bude fajn. Po naší bramburky nevím, jestli bych se dal, ale jednou jsem tam kupoval nějaký, nebo jsem tam ještě chtěl koupit. Nebo jsem kupoval čokoládový chipsy. Čokoládový chipsy, to byly jako bramburky, tvarovaný lupinky čokolády. A to by dobré, to by jako dobrý, no, jo, kupoval jsem pomarančové tyčinky. Je to byly tyčinky cukrový v polevě čokolády a že by byla ta pomarančová šťáva. Takže jako, to by takový dost kucí ty tyčinky, že se musí držet tak, aby to neteklo. Ale to by dobré. To by to dobré. Hodně dobrý. Oj. Nic. No, půjde asi, tak budu rozjímat a ostřit. Bude to hodně vrně. Musím volet. Myslím si, že se bude něco dít. Tak nějak. To bude hostě. Bude to mazat. Bude to mazat, mazat kvátej. Totální mazaček. Takže to bude fajn. Bude to skvělý. Bude to úžasný. Je to dokladý skvělý úžasný. Je to fakt skvělý. A dokladý úžasný. Bude to fajn. Bude to úžasný. Bude to dobrý. Bude to fajn. Bude to mazit. Bude to nejlepší. Bude to nejlepší, ne? Oj. Ne. Takže pohledně se jí. Já nežím se sám lidi teďka budu rozloučit. Hrajte lidi mě radím, te komentáře, lajky a ry. A já nežím se rozloučím. Tak se mějte, čili za to subscribe.